Mami! Prosím tě, do ponožky. No to snad... Nemůžeš zaklepat. To nemáš kapesničky. Bobby zase vyhrá a s okomorou nám to tady celý pos... Dospělej seš, občanku máš. Ještě je čas, tak běž. Kapesníky na slzičky budou potřeba až po volbách. A nebo možná ne. Pořád to máme ve svých rukou. Není nám to ukradený. Půjdem k volbám. 8. a 9. října.